Další uznání si na své konto připsali provozovatelé autokempu ve Frenštátě pod Radhoštěm. V celorepublikové anketě camp Roku jsme získali první místo v Moravskosleském kraji, osmé místo v celorepublikovém hodnocení a byli jsme vyhlášeni jako nejlepší kemp pro trampy. Je to úspěch, protože v té konkurenci, která v České republice vzniká a je, a vzhledem k velikosti toho kempu, který tady máme, kde máme zhruba 300, možnost ubytovat zhruba 300 lidí, tak jsme maličký kemp a získali jsme od ubytovaných velkou spoustu hlasů a dostali jsme se na osmé místo. Jsou tu třeba kempy, které mají kapacitu 2000 lidí, to znamená, ten potenciál těch hlasů mají úplně někde jinde. Frenštátský autokemp tak zabodoval mezi více než 16 stovkami rekreačních areálů z Čech i Slovenska. A provozovatel areálu pracuje každoročně na vylepšení služeb. Město Frenštát požádalo o dotaci Moravskosleský kraj. Dotace byla v rámci podpory cestovního ruchu. Byla určena přímo pro kempy. A my jsme z toho pořídili na autokemp právě herní prvek na dětské hřiště. Zrekonstruovali jsme sociální zařízení na sauně, které, která je součástí kempu. Tejná dotace byla vyhlášena pro rok 2020. Chtěli bychom pořídit z této dotace navigační nebo orientační vlastně systém v tom kempu, aby lidé věděli, kde jsou sociálky, kde si můžou pustit televizi, kde můžou stát stany atd. a tak dále ještě bychom chtěli pořídit elektrické stojany pro stany. Z krajské dotace bylo také za 120 tisíc korun rozšířeno pokrytí téměř celého areálu rychlejším signálem Wi-Fi. V roce 2019 se u nás obytovalo 9050 hostů, z toho Čechu bylo 8280 a zahraničních hostů bylo 768. porovnání s minulými lety je to víceméně stejné, protože my jsme na hraně kapacity k nám se prostě víc lidí nevleze. Jo, museli bychom rozšířit, o což se samozřejmě snažíme, ubytovací kapacitu o jednoduché chatky, třeba pro dva, pro čtyři, bez nějakého sociálního zázemí. Levné ubytování, to je teď priorita právě v horní části toho kempu.